Co nevíš, že se doba není na sladovnické, to už je tak do blázince. Ta hloupá prasnice, žijou tam na pasnice a ťachy má kvá, neví, co chce. Ubytuj smetanovou, řekla Lence té fetce. Normální lidi ne, ale feťáky chce. To mluví samo za sebe, tohle te dobře dojebe. To je dojeb těch proseb, to nedojme. Slovo dojeb, co sraček pojme, nebude to bez boje. Tak do zbroje, ne do hnoje, kurva, co to je? Ona špína je z huby hovna a z hračky chčije. Její rypák leje, vůbec neví, co se děje. Čeká na to, až se sjede a pak ti řekne zmrde. Táhni do prdele, policajtům tě udá, protože je mega kunda. Dolů do pekel jede, svině, co zlo si přede. Karma tady pěkně zreje, tak se jí smějme. Do piče jí nakopejme, život v pekelí přejme. Všechno, co vysere, ta píča se bere a zežere. Pak zavře dveře, fet místo večeře, až si piko šlehne do své teplé. Pak ta kunda káže, mele hovna a lže, víc hoven jak vody v temže. Než té kundě dojde, že už brzo pojde, že zaživa hníje a tleje, nepřežije a umře. Už bude dobře, až cipne v nože. Tak to bude, to vím, celou dobu o tom sním, že jednou se probudím a mrtvoju uvidím. Hned to oslavím, to vám pravím, do světa to vykřičím. Už aby bylo, to by mě bavilo, kdyby ju to zabilo. Nikomu by to nevadilo, už bude pohoda a klid. To není slib, nejsem žid, ani Night Rider Kid. Ubytovna shit, není to hit, tak to nasyp, to není vtip. Ale ta kunda, co křičí, fetu nenechala. Má nasráno v piči, dojebaná smetanová. Zase řve a syčí, inzulínkou mávala, dáme jí tyčí. Po piči už neví, kam by to dávala. Nadává, prosí na kolenou, klečí, že by si dádala. Slibuje, vyhrožuje, brčí, že by se ráda svetovala. Piju Pedro lečí a je potom hezčí. Pak vytáhne nůž a do zatě bodala. Ječí zuby, padej sračky, její nejoblíbenější hračky jsou injekční stříkačky z lékárny za 2. Kačky vychcaná jak mraky, držku má jak pračku na kokoty. Celá ubytovna se jí bojí, všichni jsou to zasraní kokoti. Jeden jak druhej, skoro všichni tam smažej. Do teplých to tam dávaj, bordel kupujou, mezi sebou prodávaj. Jeden podělá druhýho, druhej třetího, ti by obrali chudýho i slepýho. Tohle, co se děje v Brně, pičo, se kurva děje jenom v Brně. Nikde jinde na zemi, jenom v Brně. Fetácký doupě násedové, žijou tam zasraní debilové, co mají strach z faltínka, toho vyfetovanýho debilka a té mrtky. Obum dá do držky a tu svini kopnou do kundy. Musí to být rychlejší než piko sekundy. Je tam jedna mrtka, co myslí, že je hezká, ale vypadá jak smrtka. Je to typická fetka, co řekla, že chce fet hnedka. Do žíly se piko hrkla, ona je na to hrdá, že si potají šlehá. Když není fet, tak začne lhát a podvádět. Je jí úplně jedno, co si šlehne, pak prstem ani nehne. Do práce nikdy nepůjde, křičí huláka a policajtům žaluje. Zasraná mrtka, falešná kunda je. Slyšel jsem, že do kalhotek se sere a chtěje, pak to všechno sežere. Vyblije, vůbec se nemije, smrdí a hníje. Skurvená pízda, na svou piču hvízdá. Podle hvězdu poznáš pizdu, je zlá a ulhaná mrtka. Pochcená a posraná fetka, je tak hnusná, škareda a blbá. Faltínkovi to vůbec nevá, protože si rád šlehe. Místo mozku své tu dámskou vložku, použitou hnusnou a